rozhodli jste se, že už nebudete dělat kompromisy při výběru nového vysavače. Chcete silný sací výkon, dlouhou výdrž, perfektní filtraci a inovativní funkce? Podívejte se na dnešní video o vysavači Dyson V15 Detect Absolute, který tohle všechno splňuje. Celý systém je poháněn vysokokapacitní litiovou baterií, díky které vysavač vydrží v chodu až 60 minut. Baterie je navíc jednoduše odnímatelná, takže pokud byste potřebovali uklízet díl, není problém. Dokoupíte druhou a hned můžete pokračovat. Vysáváte tady dlouho, ale také silně. Ve spojení s baterií totiž lehký digitální motor Dyson Hyperdimium dodává vysavači výborný sací výkon až 240 R. To už je dostatečná síla i na koberce. V15 však neběží neustále bez hlavě na plné obrátky. Můžete si sice zvolit režim Eco pro dlouhou výdrž baterie nebo Boost pro maximální výkon po celou dobu, ale dejte šanci režimu Auto, který výkon reguluje podle míry znečištění, kterou měří pomocí senzoru piezo. Ten je schopen detekovat počet a velikost prachových částic, které mohou způsobovat dýchací problémy a alergie. Tam, kde jich zaznamená více, sací výkon zvýší, abyste se jich bez zbytku zbavili. Přehledný barevný displej vás pak informuje nejen o zbývajícím čase vysávání na jedno nabití, ale taky o tom, kolik a jak velkých částic jste už vysáli. Nepořádek je od nasávaného vzduchu oddělován ve 14 cyklonových komorách, které jsou navrženy tak, aby nedocházelo ke ztrátám sacího výkonu. Výstupní vzduch je poté vyčištěn ještě HEPA filtrem, který ho zbaví 99,99% částic velkých 0,3 mikrometru. Poté je vzduch vyčištěn filtračním systémem, který ho zbaví 99,99% částic velkých 0,3 mikrometru. V balení najdete taky spoustu příslušenství, které zajistí perfektní vysávání jakéhokoliv povrchu s maximální efektivitou. V první řadě je zde inovativní podlahová iluminační hubice, která před sebe vyzařuje paprsek světla a zviditelňuje tak i jemný prach na hladkých podlahách, takže vám neunikne ani sebemenší nečistota. Jemný prach je perfektně sesbírán antistatickými karbonovými vlákny kartáče, které se dostanou i do mezírek v podlaze. Nízký profil pak umožňuje pohodlné vysávání i pod nábytkem. Skvělá je také univerzální rotační hubice Motorbar na tvrdé podlahy i na koberce, která má dvě zásadní vlastnosti. Jednak vysavač 360x za sekundu monitoruje odpor otáčení kartáče a je tak schopen přizpůsobit výkon při přechodu na jiný povrch. Nezastraší ho ani vlasy a chlupy, protože obsahuje technologii zamezující jejich namotávání. Na gauč nebo třeba pelíšek vašeho domácího mazlíčka je pak ideální kratší konický kartáč, který je vybaven vlastním pohonem a také minimalizuje namotávání dlouhých vlasů a zvířecích chlupů. Pro špatně dostupná místa využijete štěrbinovou hubici a kombinovaná kartáčová hubice je pak ideální třeba na klávesnici počítače. Díky svému lehkému provedení a adaptéru pro vysávání pod nábytkem se dostanete opravdu všude. Údržba vysavače je pak také velmi jednoduchá. Když je nádobka na nečistoty plná, vysypete ji do koše. Tady Dyson přichází se speciálním hygienickým vyprazňovacím systémem. Prachový filtr i váleček podlahové hubice lze umýt vodou a prachovou nádobu otřít hadříkem. Po skončení úklidu vrátíte vysavač do stanice, kde se nabije pro další použití. Pro více informací o produktech Dyson navštivte datar.cz.